Pane hezký. Aha. Tak první jezdkyně, jenom co se propojuju tady k papíru, Tereska Běloušková se slibdárem z Rábu. Tak. Tak, Tereska nám hezky cválá kontracvál. Třeba to je koník, který cválá jenom na jednu nohu, i to je možný, ale už si nám to opravil. Tak, dobře zaklusej, vysedej s koněm, ne za pohybem. Víte, že nejcitlivější na koni je huba, kdy musíme být hodně citliví v otěžích, a to druhý jsou záda. Takže nárazy do sedla, do zad, též nemá koň rád. Ano, Tereska nám předvedla, je v cíli, předvedla nám, že umí vodit svého koně, nebyl žádný problém.